Galaxian je hra na NES. Moje oblíbená letadlovka. Z automatů teda. Na NESu. Já jsem vlastně NES neměl, takže nemůže být oblíbená z NESu. Galaxian. Pro dva hráče to je jenom na střídačku, to nemusím ani zkoušet. No jo, to jsou krásné zvuky. Počkat. Musím naladit obraz. Mám ho tady roztažený zbytečně. Sakra, zase tady hejbu něčím jiným. Sakra, to není dobrý. Počkat, co to rozhodl? Jo, dobrý. A tohle teďka změním. No to nechápu, proč mám ten obraz takhle divněj. Nevím, nějak divně se to kroutí. No, já to asi teďka ladit nebudu, jenom to prostě nějak. Editace transform, scaleuji to, nechci to stretchnout. Maximální velikost, pozice. Žádný boundy, takhle no. Takhle to má vypadat. No, teď je to pěkný. A nahoře to má ty čárky, ale to má i ten emulátor. Ale předpokládám, že to je nějaká část, která na televizi není vidět, takže já to takhle skreju. Dám to takhle doprostřed, sebe přisunu. Tak. Jdu na to. Tohle je vlastně celá hra. Myslím, že Galaga je druhý díl tohodle, ale to už se mi tolik nelíbilo. Ono je to víc vymakaný, ale tohle to prostě klasika. Trefuju tady mouchy, které se tam takhle usazujou. Když jsem se potom učil programovat, tak jsem si říkal, sakra, jak je to vždycky udělané, že oni lítají tady úplně všelijakou. A potom si zase sednou na to své místo, přičemž celá ta letka se posunuje doleva doprava. Jak ho zase zpátky najdou. To všechno vystřílím. A tamhle ty tlustý, to je dobrý trefy, když oni dělají nálety a za to je hodně bodů. Oni si sebou berou kámoše. A tyhle jsou nějaký líní, oni nic nedělají. No, tenhle už si ani nesedá. Ale on se ještě otočí a ježíš a narve to do mě. No, takže mám druhý praporek, jsem v druhý tý vlně. A myslím si, že tady jak na to koukám, já jsem to teda už dlouho nehrál na automatu. Teda nevím, jestli na automatu taky střílejí takhle šikmo. Já jsem myslel, že střílejí jenom rovně pod sebe, nebo ne. Že by to tady takhle změnili, to asi ne. Nevím. Dlouho jsem si myslel, že jak mám nasazenou tu střelu na té raketě, no, mám jenom za 300, jestli netrefil toho třetího, jinak by to bylo myslím za 800. Takže když tu střelu nevystřelím, ale někdo na ní přiletí a zabije se o ní, takže ho to zabije. Ale není to tak, bohužel. Aspoň ne na automatu. Game over. Skvělá hra, já jsem vždycky čekal, až mi ten žlutej unese loď a pak jsem měl dvě vedle sebe, když jsem mu sestřelil. Jo, ale to je v Galaze. To jo, tam je to dobrý, protože tam to sestřelíš. On ti unese vlastně tvoji loď, sestřelíš si ji zpátky a máš dvojitou střelbu. To je super, ale tady to nejde. Tady tě nikdo neukradne, tady vlastně nic není. Tady je jenom tohle. Jenom tohle, co tady je. A právě když jsem hrál tu Galagu taky, tak jsem právě vždycky chtěl, aby mě ukradl tu raketu. Já jsem si ji sestřelil, měl jsem dvojitou. A pak, jenže blbý bylo, že to byl vlastně tvůj život, takže
Když tě dvakrát zabil, tak vlastně dva životy v tahu. Nebo zabil tu tvoji raketu, kterou si měl dvakrát. A hlavně potom, když jsi zabil, tak máš zase jednoduchý střely. A to už se zase skoro nedá. Já nevím, jestli tady oni mají pořád stejnou inteligenci jako na automatu. Protože to není jenom tak. Stejně jak lítají, oni přemýšlejí. To nějak vyzkoušel, počkat, ty poletíš tam. Nevím, no. Protože ono to tady bývalo, nebo na automatu je to tak, že ta moucha se rozletí a ona tak jako lítá doleva doprava. Tady to asi je nějaký zjednodušení. A není dobrý od ní utíkat. Že ona je třeba vpravo a rozjede se na mě doleva, tak je lepší jít naproti, aby ona začala trochu brzdit, protože jinak letí hrozně rychle do strany. A pak mě smete. No takhle a teďka už ne. A pak začne takhle šikmo lítat hodně do stran a tomu se strašně blbě vyhejbá. Tak je lepší zajet pod ní, ona začne brzdit, protože chce jít po mně. A nerozletí se tolik do strany. Ale tady mi to přijde jako nějaký kostrbatější, že to tady asi tak moc nebude. No a taky na rozdíl od Galagy, tady mám jenom jednu střelu. A dokud ta střela nedoletí, tak nemůžu střílet. Takže to je takový jako chudý. Proto se mi třeba líbil Fénix. Za 800, jo. To je taky takováhle, akorát, že mnohem vymakanější střílečka. Tam se mohl střílet pořádně. Nebo počkat, Fénix. Jo, Fénix, no. A nebo druhá věc, Return of Invaders. To se mi líbilo moc. Tam jsem taky mohl pořádně střílet. Protože tohle mi právě vadilo, jako proč můžu sakra střílet jenom jednu střelu? Proč nemůžu pálit furt? No a ty ostatní hry už to nabídly. Ale normální Invaders mě nebaví. Je to sice klasika, ale hrát bych to nechtěl, no. A je to taky furt dokola, jenom. Jako tohle, no. Ale tohle mě baví, tohle se mi líbí. Ale taky jako na tom nejde nic. Když se tam objevily ty tečky? Nějaký širší nebo co? Znamená, že jsem ničím nehejbal. To ne, ale tam nechci. Kazí to obraz. No normálně v OBSku mám nastavený obraz roztažený nějak na nějakou velikost. Já jsem ho roztáhl ještě kousek za obraz, aby tam nebyly ty tečky vidět. Takhle. A teď jasně bylo vidět, že se to samo zcvrklo, aniž bych cokoliv udělal zase na tu správnou velikost. Co to má znamenat? Tak. No a tady je přesně to napětí, že já vystřelím tu střelu a teď jsem bezbraný a on na mě letí třeba. A teď já se musím rozhodnout, sakra. Stihnu to, stihne ta střela doletět a budu moct proti němu vystřelit, anebo ne a mám radši zdrhat. No, tady jsou trošku takový jako kostrbatý ty jejich pohyby. No, tak moc jako manévrujou. Ne tak reálně jako na automatu. No, tak já ho dělám. Když se mu nechce lítat, tak je po něm. Aspoň do třetího bych se chtěl dostat. A úplně stejný to teda není, když se dostanu do dalšího levelu. Ono jako, je tam víc těch hlavních, to jako není moc velká změna, ale v tom jejich chování, že jsou agresivnější, víc jich lítá na mě. To se tam děje. A když už je jich tam málo, tak oni jsou líní si sedat a lítají furt, už vůbec nezastavujou. Jako třeba tenhle. No a tenhle tam seděl, koukal na to, jak to dopadne. A když viděl, že umřel, tak teprve se dal do boje. Kdybych ho ještě nemohl trefit, tak tam bude sedět klidně dál.
jsem mu říkal vždycky mouchy, ono to teda tak vypadá. Možná to i mouchy jsou, dokonce. Nevím teda, tamhle to nahoře, to je spíš nějaká raketa asi. Jak si tam úhledně vždycky sedne, zaparkuje. To je přesně ono. Já jsem moc daleko, oni vystartujou úplně zleva a já jsem vpravo, tak musím honem spěchat doleva, protože jinak... Spojím na tom automatu teda. Jinak se rozletějí do strany tak moc, že už... se to nedá vyhnout. Ale přijde mi sakra, že tady opravdu střílí šikmo. No, to je přesně ten šikmej směr, co letí. Já jsem nevím, no, jestli to dělali na automatu. Tak to byl druhý level, já se potřebuji dostat do třetího, nutně. Namkot. To je jo, na konci. Asi dřív to tak měli, ale tamhle mají Namco LTD. Tady mají Namkot. Mise. Znič vetřelce. Jsme galaxiáni. Takhle se mi líbí příběh hry. Tři slova. A vlastně dvě, protože to mise, to je vlastně jako příběh dvojtečka. Takže znič vetřelce. Kompletní příběh. Já nevím, proč dneska dávají do těch her tisíce stran nějakého textu. Kdyby stačilo znič nepřítele. Hotovo. A všechnu tu práci a čas, co věnovali nějakému psaní nesmyslu, který člověk ani nevidí nebo nečte a odmačká, mohli dát do hry. Tak do třetího si potřebuji dostat. Samozřejmě ty zelení jsou úplně nejslabší za nejmín bodů. Já jsem teda na automatu nikdy nehrál na body, mě to vůbec nezajímalo, ani jsem nevěděl, že tam nějaký jsou. Já jsem chtěl dostat vždycky nejdál, nebo si nejvíc zahrát. Nebo nejdýl zahrát. A už je tady letka. Sakra, škoda, mohl jsem mít 800. Sice mě to nezajímá, ale když už je ta šance, tak to chci si žrat. To asi nepřežiju teďka už. Se tady nějak rozlítali. 150 za hlavního. 150 zase. Tak jsem ve druhém. Druhá vlajka. Protože teďka jsou tady jenom ty dva hlavní a předtím, jak jsem hrál úplně poprvé, tak tam byly tři. Se rozhoduju, jak chtějí nebo co? Tam není žádný řád, ty vetřelci nemají. To je blbý, ale přežil jsem to. Tak, 800. To je ta hrabivost, no. Nehraju na skore, stejně chci dostat 800. A přitom riskuju život. A teď bych se mohl dostat do toho třetího. Vidím to nadějně. Ne, to mě koukají ještě. To asi jsem dostal život, ne? Nějaký zvuky jsem slyšel. Tři životy. No, teďka ho hnedka ztratím, no. Teď už se tady prolítávají jak doma. No jo, to tady zasypali. Tak, třetí level. A tady už jsou tři. No, mně přijde, že tady, když mu utíkám do strany, tak on nezrychluje. On prostě stejně zabrzdí. To je přesně to, co na automatu nedělali. No, ještě přibrzdil místo, aby to do mě narvalo rovnou. Ne, ale... Máme letce za 800. Oni asi nestřílejí, když chvíli toho šéfa zabiju. To
jsou tak vyděšený, že ztratili vůdce. A moc dlouho je to netrápí, jak tak na to koukám. Moc dlouho netruchlej. Už se do toho dostávám. Ne, nejdu k němu. Archan poslední. Uf. Ve čtvrtým, sakra, to je rychlost. No, už tam nedali čtyři hlavní. Zjistili, že je poslali na popravu. Myslím si, že když mám hodně těch praporků, což jsem nikdy neměl asi, ale myslím, že jsem to viděl někde na automatu, tak potom se tam objevují takový tlustý praporky. Letka. Šéfik zabit, takže nebudeš střílet chvíli. A už jim to nevadí. Truchlení pominulo. Archanti, nechte toho. Zabijeme šéfika. Tak, nebude žádný střílení. Hezky jsem je vymydlil. Další level. Sakra. Startujou rychlejš a rychlejš. Jsem dlouho neumřel, asi mě to čeká. Au. Odhad jsem to dobře. Level bych ještě mohl možná dát. Šéfik to schytal, ale ne při náletu, takže to se asi nepočítá. Teď jo. Tak to bylo těsný. Au, to už jsem viděl. No, a teďka jestli trefím tady ty čtyři. Tak budu další. Jo, jsem dalším. Tady je dobrý, jak se to objevuje, tak když v pravý čas střelím tu střelu a ono se to objeví do ní, tak třeba trefím někoho uprostřed té letky. O, sakra. Hele, šestka. Tady nejsou ty velký praporky, ale jsou tady čísla. No, takhle to může jít až do 99 asi. No, takže myslím si, že to stačilo, protože tady nic novýho není. No. Tohle je furt takhle dokola. Není to dlouhá hra, ale líbí se mi. Takže samozřejmě palec nahoru, superová hra. To nemůže být jinak. Grafika úplně stačí, perfektní. Zvuky ikonický, superový. Ta pokročilá inteligence, co je zatím schovaná, taky dobrá. Tady sice je jednodušší než na automatu, ale stejně. Animace, jak... Tady musí být totiž animovaný. Nepřátelé, jak oni vyletějí, otáčejí se celý a útočejí. Takže animace celého otáčení nepřátel. A ještě jak oni si tam berou ty posily, když ty šéfové útočejí. A to, že vlastně když ho během toho jeho útoku se střelím, tak oni jsou chvíli ochromený a nestřílejí, to je taky zajímavý. Že je taková úplně jednoduchá hra, jak to vypadá, takže tam má nějaký ty mechaniky skrytý, který by tam člověk ani nečekal třeba. Takže to byl Galaxian. Dostal jsem se do šestýho, to je docela daleko. Jsem ani nečekal. No a já to můžu vypnout a vyhlasovat hru na příště. Což máme tady Google, posunu si kameru. Odstraním Galaxian FG Galaxian. Tady. Tak odečtu posílení platform.
A vylosuju, z čeho budu losovat. Tak co pak to bude? A bude to zase ne, třikrát za sebou. Takže máme dnes zase tady. Skopčit, odstranit, vložit, přidat, zvětšit a losovat. To je něco komplikovaného. Faria a World of Mystery a Danger. Takže Faria, to bude název toho světa. A to je svět záhad a nebezpečí. Dlouhý nápis. To by mohlo být nějaký zase skoro RPGčko. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsob, jak mě můžete podpořit. Získat za to tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Vybrat si platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště nanesu Faria, svět záhad a nebezpečí. Nic mi to neříká, neznám to. Řekl bych, že to bude zhora, doufám. Nějaký takový RPGčko, kde si tam chodím po nějaký té farie po světě a budu tam něco řešit. Když nanesu, zatím jsem teda nenarazil na nějaký pokročilejší RPGčko, jestli tam vůbec něco takového je. Ale všechno bylo takový jenom přímočarý, něco, kde bych třeba sbíral zkušenosti, levloval a měl tam inventář s nějakýma věcma, který si různě tak jako pozbírám a používám. To je asi moc komplikovaný na ten dnes ještě. No, takže tohle bude příště.